Tak krásný dobrý den, u mikrofonu vás zdraví Kristýna Rotová s dalším podcastem Pojďte se mnou na kafe, zdravím svoje posluchače a diváky tamhle v kameře. Dneska tady mám hosta Kláru Jirouskovou. Já tě zdravím, Klárko. Ahoj a děkuji za pozvání. Já ti moc děkuji, že jsi přišla. Máme spolu takový srandovní příběh, jak jsme se k sobě dostali. My se vlastně známe velmi, velmi krátkou dobu. Ale mám pocit, že se známe vlastně strašně dlouho, což je taková takový ten pocitový že vlastně se známe. My jsme se poznali, že já jsem vlastně scháněla podsedák pro svého synovce, že jsme chtěli jet na výlet s mojí dcerkou Adriánkou. Já jsem říkala, sakra, já nemám podsedák, takže potřebujeme něco pro druhý dítě. Tak jsem napsala na Facebook, na bazárek, že potřebuju podsedák, nejlíp jakože dneska dopoledne, ty si mi tam odepsala za 5 minut, že máš za 150 korun, tak jsem říkala, no hurá, a že bydlíš u pošty, říkám, no tak výborně, tak já se zastavím, tak jsme se setkali, předali jsme si to, ještě jsme poradili, jak se to má vlastně uchopit a takhle, tak jsem si říkala, že ta paní je strašně hodná, že mi takhle pomohla. No a tak jsme se pak rozloučili a už jsem říkala, tak dobrý, už se nemusíme nějak ale něco mě jako k tobě táhlo, jsem říkala, hele, já se musím na tu paní podívat, něco mě k ní jako táhne. A pak jsem si rozdělala jakoby tvoje info a říkala jsem si, aha, tady jsou věci. Kdo to je? Co tady dělá? No, spíš co to dělá, to, že jsem říkala ten výpis tom, jsem říkala nějaký, to budeš o tom dneska právě mluvit, revitalizační kódy, obrazy a vlastně děláš konzultace osobní jakoby s lidma, že jim ukazuješ jejich potenciál, co by vlastně v životě mohli dělat. Jak vlastně s tím, jakože třeba se vrací, že jako jsem vlastně pak k tobě, abych to nepřeskočila, tak jsem se právě říkala jsem si, Ježíš, já přesně v tuhle chvíli potřebuju někoho, aby mi poradil, co v mém životě, protože já jsem v takovém chaosu a takhle. A jsem říkala, no tak já tu Kláru musím oslovit, že prostě říkám, za prvý hlavně do podcastu, protože říkám, to je něco úplně jako sféra, kterou já fakt neznám a musíme to jako i lidem ukázat, že tady něco takového existuje. Tak jsme se spolu sešli, popovídali o tvý životní cestě, což tě o to taky právě poprosím, jak to vlastně celý všechno bylo. Jak ten život, který vydá asi na 10 narvat do jednoho, že? No, ty z toho stihla právě strašně moc, no. A ještě toho před sebou i hodně máš samozřejmě, takže jsem k tobě pak samozřejmě přišla i na návštěvu, že jsme taky pro mě něco stáhli, nějaký informace, které mi přijdou naprosto jako jasný, prostě to taky je a vnímám je s tebou, a jsi vnímala, že skrz to focení, že tam si viděla to dobový focení, že to je přesně to moje a i jiný věci. Ale aby jsme teda nemluvili dneska jenom o mně, je to hlavně o tobě, že jsi mi přišla popovídat. Tak mi řekni vlastně, když se věnuješ vlastně těm obrazům, těm revitalizačním kódům a takhle, měla jsi v dětství někoho, kdo tě inspiroval vlastně takhle tím spiritem duchovnem, jakože si říkala, hele, tady vím, že něco mi tady brnká. No, brnkalo já od malička, když jsem se vlastně narodila, tak jsem měla pocit, že nejsem odsud, že jako můj domov je někde jinde v dalekém vesmíru. A že jsem prostě jenom nějaký mimozemšťan tady naposírovaný do malého dětského těla a vůbec si tady s tím nevím rady. Takže to bylo taky jako moje primární procitnutí tady jako přistání do zdejší reality. Samozřejmě teď mluvím o věku, kdy člověk si začíná uvědomovat prostředí, v kterém se nachází, lidi okolo vnímat a tak. Já mám takový jako jeden hodně silný moment, protože celý život mám pocit, že tady mám jako dělat něco pro lidi, pro lidstvo, zní to možná hrozně nabubřeně, ale prostě jako já jsem to tam někde jako měla. A já jsem 70. ročník, takže ještě když jsem byla malý předškolní dítě, tak jsme měli černobílou televizi. Jasně. A na úvod v té černobílé televizi, na úvod televizních novin byla znělka, kdy byla zeměkoule, která se točí s nějakýma jakoby mrakama. A to jsem i viděla, myslím, tuhletu znělku v televizi. To bývávalo. Ano. Ale já už tenkrát na té černobílé televizi jsem viděla jakoby ty barvy. A já nikdy asi do zbytku svého života nezapomenu ten jakoby pro mě tak silný moment, který mě obrovsky zasáhl. Protože
já jsem tam prostě seděla nebo stála, nevím, před tou obrazovkou a říkala jsem si, ježiš, to je ta planeta, jako kde já teďko jsem a co já tady jako ten malej člověk, jak mám tady té planetě jakoby pomáhat, jak to mám udělat, když to vůbec není možné, já jsem teď jsem jako hroznej zmatek a zároveň vyděšení, ale i obrovský pocit zodpovědnosti, s kterou já jsem si jako nevěděla rady a měla jsem pocit, že ten úkol nebo to, proč tady jsem, že to je pro mě absolutně nemožný, že to jako nemůžu dokázat s tím, co mám to malé lidské tělo a pro mě to bylo jako šílený. Fakt mě to úplně zasáhlo, jenom jsem tam stála s otevřenou pusou. Pak byl ještě zlomový okamžik, když jsme dostali tu barevnou televizi na Vánoce, táta koupila, teďko ten byl ten sváteční jako večer a tam byla ta znělka jako v barvách. Jo, velká tak věc jako to byla, super, no jasně, ale bylo tam to, co jsem viděla, jako v tom černobílém formátu, tak jenom se mi tam, a teď úplně jako jsem tam pocítila obrovskou lásku k té planetě, jako úžasný a jako i vděk, že tady teď můžu být, ale pořád tam ve mně bylo to, že sakra, jak to udělám. Takže to byly takový nějaký klíčový momenty, ale v rodině nebyl nikdo, kdo by tam měl nějaký jakoby spirituální přesah nebo něco. Můj bratr byl mým velkým spojencem, dokonce jsme spolu mluvili nějakou řečí, který nikdo nerozuměl. Hrozně jsme se u toho vždycky smáli a naši jako nás zastavovali, ať to nepoužíváme. Asi se nelíbilo, že nám nerozumí. Jo, nerozumí, no. Ale přesně, no. Nikdo tam jako nebyl. Babička byla jedna bylinkářka, tak od ní od ní mám, jo jasně, tak ta jako spojení s přírodou, s matkou zemí, velká zahrádkářka, to ano. A druhá babička zase byla takový jakože anděl v lidském těle, ve bílý vlasy a to. A já jsem celý dětství promalovala a babička taky jako malá ráda malovala, dokonce jí chtěl kdysi vzít nějaký malíř do nějakého učení, že měla talent, ale to nedopadlo, protože prostě oni byli sirotci a teta jejich si je vzala s její sestrou do obchodu s ovocem a zeleninou a oni jakoby chtěli, aby pomáhala a ne, aby aby mrhala svůj čas, ale chtěli mít prostě v tom obchodě, takže jí nedovolili tenkrát jako do toho učení vzít. Ale kdykoliv jsem přišla k babičce, tak vždycky jsem tam měla pastelky a věci na malování a tak. A malováním jsem víceméně strávila celý dětství. Tě strašně bavilo, samozřejmě. No, to byl můj svět hlavně. Já jsem zaujala takovou tu taktiku, že všichni si mysleli, že jsem hodný, poslušný dítě, ale to byla moje taktika, strategie přežití. Jo. Aby vlastně ten svět, jako aby si v tom dokázala být, tak si to vlastně bylo v tom výtvarnu, v tom světě. Ale pro mě to byl způsob, jak jako co nejdřív být ve svém světě, bez těch jako vnějších vlivů. Já jsem milovala být sama doma, když jako naši byli v práci a brácha třeba někde na nějakém sportovním kroužku nebo tak a potřebovala jsem být sama se sebou jakoby ve své energii a ve spojení. A taky jsem si samozřejmě mohla u toho lítat tím vesmírem, protože mám ty vhledy a lítám, nemám pocit ani, že skrz galaxie, měla jsem prostě někdo tomu říká lucidní snění, mně se to děje blik, otevře se kino a já někde lečím vesmírnýma dálavama a cikcák a buď tam spojuju nějaký sítě, nebo někde něco sbírám, nebo tak. A vůbec tomu nerozumím, ale vlastně to se mi jako děje celý život a to byl způsob, jak jsem mohla jako si lítat tím vesmírem a zároveň jako mít to splněno, to, co se po mně požadovalo. Jo, že jsi splněla, co mělo být. No, aby jsme pokročili ještě dál, tak mně se líbilo vlastně ta tvoje životní cesta v tom, že ty vlastně teď dneska jak pomáháš těm lidem, co vlastně v čemu mají jako nějaký ten talent a tak, že ty si vždycky začínala od té nejnižší pozice a vypracovala si se k té nejvyšší a takhle si to měla v několika firmách, jak jsem to pochopila. Ano. Což jsem říkala, to je neuvěřitelný, že ty si vlastně vždycky byla tak, že jsi to všechno vypracovala na tu nejvyšší, pak si teda změnila to prostředí a tam si zase šla od spoda a zase až úplně nahoru a pak si šla vlastně sama na sebe, že jo, si řekla. Jo. No to je totiž takový jako zajímavý, protože já ráda používám větu, že kariéru jsem udělala vždycky omylem.
Protože jak si použila to slovo vypracovat, tak mě se úplně sevřelo tady, protože já jako... Tak samo to zase jako neplyne úplně, že? Jo, rozumím, ale prostě mně se to stalo jenom díky tomu, že jsem byla dobře v tom, co je mi přirozeně vlastní. No, jasně, a někdo to nebylo cílem, jakože někdo má třeba tu tendenci, že nastoupí do práce a říká si, jo, jasně, teď jsem tady na nějaký pozici a líbilo by se mi třeba potom o nějakou 1, 2 postoupit nebo tak, ale já, buď jsem byla ve správný čas na správném místě, taky musím teda poděkovat svým šéfům, protože jsem měla na ně štěstí, že vždycky tam ten můj nadřízený byl někdo, koho zajímaly ty moje podněty a to, jak by se ty věci daly dělat jinak, zlepšit a tak dále. Že na tebe reagovali, že to jako bylo protože ať už od dětství nebo víceméně ve všech těch jako profesích je taková jako jedna společná linka, když jsem byla zaměstnanec, že já jsem viděla ty možnosti a příležitosti, co by se jako dalo dělat, ať už jako v klientském servisu, v té firmě interní komunikaci, nějaký firemní procesy a tak a nastavovat a vidím souvislosti, které druhý nevidějí. A mě to teď jako, když odbočím od té kariéry, tak jsem si to uvědomila loni v létě o prázdninách, kdy jsem ke mně pořád jako dostával human design a já jsem pochopila, že to je moje jakoby přirozenost. To, že vidím v těch druhých těch jejich potenciál, a nebo vidím ty příležitosti a možnosti. A to je vlastně součást toho mýho profesního poradenství nebo těch konzultací, kdy já díky tomu, že jsem projektor v tom human designu a vidím tady to spektrum těch příležitostí a možností, tak díky tomu jsem dělala tu kariéru, aniž bych věděla, že jsem nějaký projektor a že mi nahráli takovýhle software. Ale, ano. Takže se to jako dělo právě díky tomu, co mi bylo přirozeně vlastní. A díky tomu human designu jsem si to jako jenom potvrdila, že jako je to jakoby součástí té mý cesty. Já jsem si myslela, když mi přišly revitalizační kódy a obrazy, když jsem začala malovat, říkala jsem super, splněný dětský sen, stala jsem se malířkou, maluju, teď tam mi byl ten spirituální přesah, který já tam potřebuju, protože nemůžu oddělovat tu spiritualitu nebo ten spirituální přesah od toho jakoby materiálního, je to pro mě to jedno uzavřený jeden celek, jakože jeden bez druhýho prostě nemůže být. Určitě. A když ti do toho teda ještě skočím, že se jenom vrátíme, kdy tam teda nastal ten moment, když jsi takhle pracovala v těch firmách a to, že jsi řekla, jdu sama na sebe, chci mít tu svobodu a chci tvořit sama na sebe. Že už jsi řekla, že už jako tady toho bylo dost, tady všem si pomohla, už dál to vlastně jakoby nejde, že vlastně to asi pak bylo pořád stejný, že jo, si myslím už ta práce a že jsi řekla, já prostě už jdu. A tak já jdu jako za takovou tu svoji svobodu, abys přesně už mohla dělat teď. No tam byl klíčový okamžik, kdy jsem v nějakých jako 630, v době, kdy jsem se rozváděla. Měnila jsem jako právě jednoho zaměstnavatele na druhýho a já nevím, kde si, co si a prostě bylo to takový nějaký několikaletý období. Tak najednou kolegyně mě přistihly, že se mi klepou ruce v práci. Já jsem to vůbec jako si nepřipouštěla, šla jsem někam telefonovat ven na schody. Byl hezký den a říkali holky, natáhni ruce a já jsem takhle natáhla ruku a takhle mi prostě jakoby vibrovaly prsty. Prostě mi brnkaly nervy, jak se říká. Ale já jsem si to furt nepřipouštěla a to bylo v době, kdy jsem byla jako ve vrcholovém managementu, dělala jsem, ve fitku jsem chodila cvičit, plus jsem si dělala ještě nějaký trenérský zkoušky, aby jsem já mohla přecvičovat a fakt jsem to jako valila. Takže život, když já jsem neposlouchala sebe, mě vždycky zastavil nějakým úrazem, ale ne vždycky jsem, ano, běžně se to děje, když jako to s náma nejde po dobrým, tak to jde holt jako jinak. Ale ten klíčový moment byl tady to, že já jsem byla fakt jako vyhořelej manažer a říkala jsem si, takhle to prostě dál jako nejde, to už jako to není smysl a mě už to nebavilo, jako pořád se frcat s lidma a jako, aby, já nevím, dělo se, že obchodník prodal něco, co jsme neměli, no. A já jsem byla vždycky ten, který to jako, u něj se tady ty věci jako setkávaly, že jsem musela řešit ty nepříjemné situace, které jako jsem nepřivodila. A nebo ty lidi nedělali, ty lidi nedělali, co měli, nebo mě to prostě unavovalo a za těch hodně let, kdy
Já jsem šla záhy postřední na mateřskou a začala jsem tím pádem brzo pracovat, protože dceru jsem měla v 19 letech. Takže proto já ve svých 54 letech říkám, že mám 30 let profesních zkušeností od řadového zaměstnance přes manažerskou pozici až k tomu podnikání. Protože sice je to neuvěřitelné, ale je to tak. No, stalo se. A ten klíčový okamžik byl právě tady to, když já tam stojím, že kolegyně mi říkaly, hele, to jako není dobrý, jo, že tak jsem teda šla jako k doktorce, EKG, všechno, jo, to říkala, já to vůbec nechápu, vám jinýmu by vyhodili pojistky, jako vy jedete a jako hlavní jistič nevypíná, že jako, že ta podle těch jako výsledků a já nevím čeho všeho říká, vy jste měla ale skolabovat. Už jsi měla skolabovat a ještě ne. A nic vám to prostě jako ne. To se říká, tyjo, sakra, jo. A to bylo pro mě takový ten jako velký zdvižený prst, kdy jsem si říkala, jako to jako nedám už asi, jo. Že jako, nebo měla bych si, jako práce mě neuspokuje a mně se dělo to, co jako běžně mi klienti říkají na profesních konzultacích, že třeba někdo se ráno zbudí a jenom si představí, že má jet do té práce nebo jako bejt v té práci na nějaký pozici, dělat nějakou činnost. A už jim jakoby fyzicky blbě, tak to mně se dělo. Mně se prostě jako rozbušilo srdce, jako úplně jako tělo mi jasně dávalo, už tam nechoď. Já jsem tam pořád jezdila. Tady po té příhodě, jako jak mě přistihly kolegyně, tak jsem šla k doktorce a když mě jako řekla, že to jako fakt není sranda, tak jsem udělala úhledný balíček se svým 100 000 platem, firemním autem, všema benefitama, já nevím vším, co jsem jako měla u tehdejšího zaměstnavatele. A šla jsem podat výpověď s tím, že si udělám 2 měsíce prázdnin, že už se mi to asi nikdy nepodaří. Jo, tak trošku jako šéf nevěřil. Vrátil mi to, že že to nechce ode mě přijmout, pak mě ještě navýšil plat. A já jsem věděla, že vlastně jako nějaký někde můj vnitřní pod sebe záchovy, že už si mě ten zaměstnavatel nekoupí. Tak to možná říkám blbě, ale jako já jsem cítila, že jako takhle už to dál jako nejde, že to začíná být pro mě nebezpečný. Už jsi se začala poslouchat. A udělala jsem si 2 měsíce prázdnin. A užila jsi si je. Výborně, no. Jo. Pak mě, důležitý. Pak mě kamarádi přizvali ke spolupráci v eventové agentuře, kde jsem pracovala s nima na nějakých teambuildincích a různých večírkách tematických, firemních a tak. Takže jsem dělala nějaký čas i produkční. A vlastně jsem dělala to, co jsem dělala jako dítě. Zase jsem organizovala různý jako soutěže a v létě třeba o prázdninách jsem na chatě pro naši partu organizovala letní olympijské hry, vymyslela jsem jako všechny disciplíny a tak. Takže, no a bylo dobrý, že jsem byla na pozici v té eventové agentuře, jsem byla na pozici toho, který to teď jakoby dělá a předtím jsem byla ten, který ty služby objednával. Takže je třeba i fajn, když máš nějakou práci, když to vidíš i z té druhé strany a pak jako seš na té druhé lodi. Ale zase to byla nějaká moje přirozenost, protože i ten organizační talent a to, že jako vidím ty možnosti a jsem kreativec, tak tam jsem se mohla v tomhle směru realizovat. Tak to už bylo skvělý, no. A pak teda ten moment, nebo vlastně vysvětlit vlastně, co to znamená revitalizační kód vlastně. No, já tam ještě uděláš nějakou jakoby spojku. Dobře, ještě protože já jsem sice teda byla v té eventové agentuře, ale aby to mělo tu návaznost, tak potom jsem otěhotněla a ve 43 letech se mi ještě narodil syn. Ještě vlastně vytoužený, dlouho očekávaný. Ano. A v roce 2012 jsem otěhotněla a změnil se mi zase totálně úplně jako život. To jako mateřství mnoho žen potvrdí, jak je transformační, ale i jsem potom po porodu zůstala sama se synem, takže jako to bylo úplně za prvý pro mě jako hluboký ponor, prostě rozpadnutá na 100 střípků, 100 000 střípků, teďko z toho bahna, z těch svých sraček člověk jako vybírá ty dílky a dívá se, jsem tohle já, nejsem tohle já, ne, to jako není moje. Ano. A jako dělá si nějakou inventuru toho vlastně jako kdo je, co je, proč tady je a pro mě to bylo teda jako velmi náročný, jako bolestivý období. Já jsem měla pocit, že místo srdce mám tady velkou černou díru a
radši jsem spala, protože jsem nic jako žádnou bolest necítila, ani mi nešly žádný jako mentální scénáře a tak. Jasně, no. Takže jsem si užívala mateřskou a... V uvozovkách dáme, ano, užívala. No, tak ten první půlrok života si asi vůbec nepamatuju. To pak už to, nevím. Já si nepamatuju první 2 roky. No, taky, jako takže, to vůbec, jako já když se dívám třeba vůbec na fotky jako z toho období, tak si říkám, ježišmarja, kdo to tam jakoby je, jo? Nebo já tam vidím tu ženu, která sice se usmívá, ale cítím tu strašnou bolest, která z té fotky, jako já to vůbec jako někdy, když to jako na mě vyskočí, že jo, jak telefon připomene nebo něco, a se mi to připomene a říkám úplně jo, že jako... Jo, to nezapomeneš, ale, no, je to otisk velký, no. Jak se říká, diamant vzniká pod tlakem, takže i díky tomu jsem dneska tím, kým jsem a vlastně všechny ty peripetie, které mě v životě potkaly, tak mě formovaly a jako dneska... Tenkrát, kdyby mi někdo řekl, že za to budu někdy vděčná, nebo že budu za to ráda, tak mu řeknu, to jsi se zašílel. To bych řekla úplně to samý, no. Bych řekla, že jsi úplně padlej na hlavu. Jako, ale dneska právě vím, že díky tomu všemu jsem tady a i díky tomu, že ten můj partner odešel, tak jsem si vzpomněla na to svoje milované malování a vrátila jsem se k němu, protože jak jsem přestala cítit jakoby radost z života, tak jsem hledala různé formy toho, co jsem kdy mívávala ráda a tu radost ve mně to probouzelo. Jo. A tak jsem měla prostě věci, které jsem zkoušela, tancování a takový a jako nic mi nefungovalo. A pak jsem říkala, no jo, teď já jsem ráda jako malovala. Tak jsem se objednala arteterapii jako klient a šla jsem si namalovat obraz své duše. Tam jako proběhly nějaké jako procesy, malovala jsem to si na 2x, na 3x a tak a namalovala jsem ten první obraz, který vlastně to všechno, že maluju další obrazy, začal. A když se právě mi blížil konec té mateřský a všichni chodili, už víš, co budeš dělat, jo, máš už práci. Už máš práci. No, já jsem říkala, no nemám, ale já jsem věděla, že už jako zpátky cesta nevede. I když musím přiznat, že pořád jsem tam měla otevřený ty vrátka, jakože když bych jako bylo nejhůř, tak jako ten manažer ty peníze vydělávat dokážu, nebo mám ty schopnosti, dovednosti, zkušenosti. Jo. A nebo kdyby se zvrátila i do té firmy, kde si tak by těm... Tam už jsem nechtěla, nebo jsem nevěděla, že jsem nemohla, protože časově náročný, máma sama s dítětem, potřebuješ být sama, to víš, potřebuješ být časově flexibilní, školka je jenom od do a já nemůžu sedět na poradě nebo v noci být někde po nějakých pracovních večeřích, jezdit někde po nějakých mítincích nebo za obchoďáky, jako jsem jezdila po celé České republice. To nejde. Jo? Takže i z důvodu, že jsem chtěla zůstat časově flexibilní, i z těch důvodů, který jsem zmínila, tak jsem jako věděla, že jako zpátky nechci a jakoby nemůžu. Ovšem jako ještě, i přesto, že jsem tam měla pořád jako otevřený ty dvířka, že takhle ty peníze dokážu vydělat, tak kódy a obrazy jsem začínala jen tak jako pro blízký okolí, pak někdo na mě dal doporučení a tak, takže pořád to bylo takový jako přivídělek k mateřský dovolený. A v domě, kde jsme bydleli a kamarádili jsme se kvůli dětem, tak mi soused pod náma potkal ve výtahu a říká, hele, já jsem byl včera na pivu, kamarád hledá někoho, protože věděl, co jsem předtím dělala. Tak říkal, on hledá někoho, jako seš ty a budou tady zakládat pobočku estonské firmy. My jsme si velmi jako dobře sedli s tím člověkem, říkal, že nás propojí, takže my jsme se propojili. Všechno to tam sedělo, všechno to ladilo. My jsme měli oba dítě v lesní školce, velmi jsme si lidsky sedli, notovali jsme si. Bylo vidět, že jsme opravdu na stejný vlně. A on říkal, super, tak jako já tě beru všema 10 a teď taková ta příležitost, na kterou čekáš celý život. Přišla. Řekni si plat, jaký chceš. Jo. Koup si auto, jaký chceš. Zaměstnance vybereš, protože já jsem dělala i značnou část jako HR a personalistiku. Jasně. Kanceláře, kde budeme mít, vybereš, zařídíš, prostě ty budeš ten, jako kdo tu firmu jako se mnou postaví. Protože on byl první jediný zaměstnanec v té firmě. Super nabídka, která se neodbítá. Jsem dostala odkaz na ty webové stránky té firmy, otevřela jsem večer, když jsem dala si naspát, jsem otevřela ten notebook, tam jsem viděla ty
vysmátý manažery v té křeči a mně se udělalo zle. Aha. Tak jsem si říkala, já jsem asi jsem přetažená, tak jako dneska už je pozdě večer, tak nic to nechala. To se mi jenom zdá, to není ono. jo, to jako, úplně jsem říkala, jako když budeme mít jistotu, budu jako mít stabilní příjem, budu dělat vlastně to, jakoby, pak, ale mi tam začal takový, ale už si nechtěla jako s těma lidma, jako se, a teď to bylo takový jako trošku schizofrení, že jako super příležitost, teď už si tohle nechtěla. Druhý den ráno, otevírám znovu ten počítač, málem jsem si pozvracela hlavu, protože jsem se ještě odhodlala kliknout asi na 2 nebo 3 stránky, jenom se jsem zaklapnout a říkám, no tak, moje tělo mi jasně dalo najevo, že tudy cesta nevede. A já jsem po tomhle tom jako fyzickém prožitku řekla, dobře, tak jako když ne, tak já půjdu jako, tahle cesta už není pro mě a půjdu jako skrz to malování. A je pravda, že ve chvíli předtím to byl jako jen takový přivídělek nebo jako přilepšení k té mateřský. A ve chvíli, kdy jsem zavřela tady ty pootevřený dveře, kdy jako jsem si říkala, když bude nejhůř, tak jako tímhle způsobem můžu vydělat. A řekla jsem naplno ano těm revitalizačním kódům a obrazům, tak se mi začalo jako dařit, víc těch zacházek mi chodilo a jako kdybych řekla tomu vesmíru ano, přijímám tu výzvu, budu to dělat a myslím to vážně, nebo budu to dělat naplno. Ano. A v sobě jsem si myslela, že dělám dlouhou tlustou čáru pod těma všema manažerskýma dovednostma a mentoringem, koučováním, blá, keci v kleci pro mě, ale jako myslela jsem si, že už nikdy to nebudu jako používat, jo. Takže, ale ono se to celý proměnilo, teď sama si byla u mě na profesní konzultaci, ano. Takže mám takovou jakoby svoje unikátní know-how, kdy úročím všechny ty zkušenosti, což jako, ale jako ta moje jakoby paměť jako duše nebo toho mýho vědomí, tak mi jako nedovolí klientovi navrhnout nějaký produkt nebo službu, která by byla jako nerealizovatelná nebo nemohla by jako jít na trh. Je tam jako taková určitá ta analytická část, sama víš, jak jsem se doptávala a to, ano. Ale zároveň je tam i ten spirituální přesah, kdy mě chodí pro toho klienta ty konkrétní vhledy, já vidím lidi v konkrétních situacích, co dělají, někdy co mají na sobě a ono se to všechno, jsou to takový jako jednotlivý obrázky, jednotlivý dílky takového pucle, který já jako tomu klientovi skládám. A na té profesní konzultaci dáme nějak dohromady na základě toho jeho potenciálu, toho, co je mu přirozeně vlastní, toho, co ho baví a co mu dává smysl, tak dáme dohromady nějaký jako portfolio jeho produktů a služeb. Možná o tom můžeš jako něco říct ty, protože ty jsi to zažila. No já jsem vlastně taky právě potřebovala co vlastně dál a bylo to, že si mě vrátila k něčemu taky, co jsem vlastně studovala, měla jsem to vlastně jakože ten ateliér, že jo, s manželem bývalým a pak přesně taky po tom rozchodu 4 měsíce po porodu, tak vlastně se mi to taky všechno jako uzavřelo a pak jsem se začala pomalinku zase k tomu focení vracet, ale teď jsem to zase malinko právě uzavřela, že jsem jako šla někam trošku jinam, že jo, mezi tím ty podcasty samozřejmě se teďko jako rozjeli a to. Ale ty si vlastně viděla, že to focení je u mě, že tomu mám otočený ty záda a čeká to na mě, až já se zase k tomu vlastně otočím vpřed a řeknu tomu ano. A že by tam byly, a měla si tam přesně ty vhledy těch dobových jakoby lidí, což jsem říkala, to je neuvěřitelné. Já jsem tě nechala vlastně pořád, vůbec jsem ti do toho nezasahovala a bylo tam, že vlastně říkala, já jsem tohle vlastně dělala, že mám kamarádku, která dělá vlastně viktoriánskou dobu, tak vlastně tam byly ty kostýmy a to, a pak jsme tam ještě šli, že ty produkty Zinzino, to jsem tady měla ještě předchozího hosta paní Ivanku, že jsme tady o tom taky mluvili, tak jsi to taky posvětila, že vlastně tady je možnost jako opravdu pomoct vlastně maminkám, dětem s tou imunitou, starším lidem vlastně taky pomoct tím. No a to vlastně jsi mi řekla, že teď je na mě, čemu já dám větší pozornost a pak jsme mluvili o tom, tož jsem to tady zmíním vlastně poprvé, no, že to Norsko, no. Že já vlastně od začátku tohohle roku cítím, že mám jet do Norska, což já tu zemi miluju absolutně, že jo, kultura, hudba,
A zrovna i teda to Zinzino, ty tam mají laboratoř zrovna v tom Norsku, jinak jsou ze Švédska. A tak si řekla, hele, tam si pro něco pojedeš, no. A prostě já na to nemám nic, a prostě, ale vím, že tam prostě půjdu. Já to vnímám na to léto a prostě já do toho Norska pojedu a ty si tam už viděla právě nějaký vhledy, že bych tam právě už s lidma něco nebo něco bych tam, že si tam půjdu něco vyzvednout pro sebe. Takhle si to vlastně věděla a já to s tím absolutně souzním, protože proč jakoby najednou mi teď jako v lednu řekla, tyjo, to Norsko. Já jsem několik let zase neletěla, někam bych se šla podívat. No, takže tak jsem řekla, hele, tak prostě jo. To je jako pravda a vlastně mi to začalo dávat smysl. Pak se mi teda, to jsem ti zmínila dneska, že se mi pak rozděl nějaký samozřejmě vnitřní proces jako přestěl, což je u mě klasika, která mě uvolňuje zase k nějakým komunikačním věcem, ale to je na dlouho. Takže vlastně moje zkušenost je, že ti to chodí absolutně přesně, že to... Obě jsme byli překvapení, viď? No. No to se děje jako víceméně s každým druhým klientem, že jako vůbec nechápou, kde ty informace beru, nebo jakým způsobem to vím, když... Já jsem ti neříkala vlastně nějaký, jsi jenom z e-mailu vlastně se ptala, co jsem dělala dřív, že jo? Co jsi studovala, nějaký základní... No, jak když jsem se narodila a jenom takový ty základní ty věci a vlastně tam si se jenom odpíchla od toho a vlastně si mi to spíš dopotvrdila, jakoby, že tam já tu cestu prostě mám, jenom se jí nesmím otáčet zády. No, je to u každého jiný, protože to je fakt to jako velmi... konkrétně ke mně. Ano. Ale tam je jako dobrý, že třeba sama si se přesvědčila, že my jako řešíme i cílové skupiny, že jo? Nebo že jako přijde nějaký produkt, já ti řeknu, hele, můžeš to dělat. Já nevím, to je jedno, z jakoukoliv oblast uchopíme, ale já řeknu, můžeš nabízet tenhle produkt, tuhle službu, tohle. A pak ti řeknu, hele, ale tohle se zaměř ze všech lidí, užijeme jakoby na tu cílovou skupinu a takovýhle. Takhle, ono to jako teče, proto já říkám každému klientovi, ať si to nahrává, protože jak vlastně rychle mluvím, informace mi jdou rychle. Při zapisování ten klient ztrácí jako spojení mezi tím, co slyší a uniká mu ta pozornost. Ale když to teče a nahraje si to, tak za prvý z toho může čerpat ještě hodně dlouho. Může se to pustit pak vlastně kdykoliv zase. Mně se běžně děje, že klienti přijdou a říkají, hele, já nevím, čím se mám živit nebo co mám dělat, práce mi přestala dávat smysl a je to úplně jedno, jestli jsou to právě maminky na mateřských, který se nechtějí vracet do nějakých korporátů na nějaký pracovní pozice z důvodu časové flexibility, anebo jsou to třeba lidi 50 plus, já nevím, jako moje věková kategorie, kdy jako někdo dělá celý život v bance a už tam prostě nechce psát ty směrnice. Nebo že jako dělá x let žena zdravotní sestřičku a už prostě chce dělat něco svýho, něco, co jí dává smysl, nebo už je tam, jako už tam dala, co má. A jak jsi mluvila o tom Norsku, a i to souvisí s těma mýma zakázkama na ty obrazy, tak já věřím v dokonalý načasování. To znamená, že ve správný čas seš na správném místě a... To je jako ty pro mě právě. Přesně tak, my jsme se prostě někde potkali úplně... Podsedák byl spojenec. Spojka. A pak už to bylo, takže takhle to chodí jako takový srandovní situace jsou v životě. Že když se přesně máme s někým potkat v tu chvíli, to, že já jsem přesně řešila chaos, tak mi to vesmír poslal. Jasně, Mi tě poslal, takhle bych to... No já jako často používám obrat, že jsou klienti ke mně přivedený. Jakože mám to třeba i tak s těma kódama, že někdo, já to maluju od roku 2016, od roku 2017 maluju každý měsíc revitalizační kód z kolektivního pole, jak k tomu poselství, sdílím to na Facebooku, revitalizační kódy a obrazy, takže kdokoliv může přijít, vyzvednout si tam to poselství, podívat se tam na ten kód. A když ti do toho teda skočím, já jsem ti do toho skočila dřív, ale když to vysvětlíš pro lajky, co znamená revitalizační, má to nějaký překlad? No, když se mi to jako začalo otvírat a furt ze zhora do mě hustily revitalizační kódy, tak já jsem říkala, když mi končila ta mateřská, jsem říkala, co to jako má být, jako, jak to vypadá, jako, k čemu to je dobrý, vůbec jsem nevěděla. A já jsem měla nádobí a ze zhora revitalizační kódy. A já říkám, já nevím. Co s tím, jako, co s tím dělat? No, ale to bylo furt, jako já to šla na procházku, vlastně syna jsem dala do lesní školky, tam jsem měla takový okruhy, jako takovou meditativní procházku jsem si dávala, než jsem se vrátila domů k malování a teď já tam jdu tím lesem a furt ze zhora, jako revitalizační. A já to bylo prostě fakt jako stihlomám a já jsem vůbec nevěděla, jak to mám uchopit.
A pak jsem řekla, jako, že při té jedné procházce jsem říkala, no tak dobře, tak jo, ale co to jako je? No, protože já jsem věděla, co je to revitalizovat třeba území po ekologické katastrofě, protože revitalizace je znovu oživení. Znovu oživení. Jo, nebo revitalizovat dům, že jo, starý dům, když jako se dělá rekonstrukce, tak se revitalizuje něco. Jo. A teď jsem říkala, no jo, ale jako co já s tím tady jako na revitalizační kódy Google zarytě mlčel. No, to neznám, to tam ještě nikdo nezadal. No a já jsem fakt jako neviděla. A potom jako se mi to právě, pak jsem byla na té arteterapii a mně se to jako spojilo, protože jsem úplně jako říkala, aha, jako, to jako já mám dělat? A pak jsem šla někde do nějakých a jsem říkala, no jo, ale jak a co a to? A pak jsem někde, prostě najednou to byly ty dílky rozsypané té stavebnice, kdy jsem říkala, aha, a teď jsem to začala skládat a najednou se mi to jako poskládalo v to, co to má být. A tím já vždycky, když něco začnu dělat, nějaký třeba jinou formu produktu, co dělám nějaký přívěšky, aktivační klíče a tak vždycky to mám dělat nejdřív sama pro sebe. Takže jsem si namalovala svůj osobní revitalizační kód, mně se pak ukázala jako forma, velikost, co to má být. A já jsem pochopila, že to jsou ty barvy a geometrie, které já vydávám prostoru. No, jako já to vidím vnitřním zrakem. Já jako, jak někdo vidí auru, tak já nevidím jako auru. Vnímám energie, to ano, ale mně se stává, že vydávám takový geometrický obrazce a barvy různý a tak. A já jsem myslela hlavně, že to mají všichni. Jo. Jo, já jsem jako, zní to, ale jako já jsem až potom pochopila, proč jako dítě jsem malovala kružítkem a pravítkem si vlastní omalovánky. Kdy, škoda, jsem říkala mamce, že škoda, že to třeba někde jako není jako schovaný, ta složka, nebo, no. Ale tak nemělo to být, to je nevadí. Jo. Ale já jsem třeba jako si malovala pravítkem, kružítkem svoje omalovánky, ty jsem si obtahovala černou fixou a pak jsem je vybarvovala nějakýma progresama, fixama, nebo co tenkrát bylo. Ano. A když jsme někdy, já nevím, 2. třída to mohla být, objevila jsem kružítko, tak já furt frčela ty kruhy v kruhách, já nevím co všechno. No tak dneska vím, že jsem si točila Květ života, ale tenkrát jsem to nevěděla, ale já jsem ho prostě dělala, jo, nebo různý takové jakoby věci a taky jsem si to různě vymalovávala a tak, no. Ale tak... to dřív ani nikde nebylo nic takového. Ne, aby jsem byla dítě, takže nějaký takovéhle informace nebo něco takového, to jsem, ale takový jako úsměvný, že jsem si myslela, že jako to vidějí nějak jako všichni, jo, až jako to mi došlo poměrně nedávno, taky v nějakém rozhovoru s někým, že jsem říkala, no hele, já si vlastně uvědomuji, že jsem měla za to, že to vidějí všichni, jo. No a pak jsem si uvědomila, že to tak jako není a když jsem začala dostávat ty zpětné vazby na ty kódy a obrazy, tak teď se dostávám k tomu to revitalizovat. Protože každému to zrevitalizuje to, co zrovna potřebuje. To, co má prostě. Takže já to nemůžu malovat jako záměrově. Moje ty kódy nejsou záměrový a obrazy. Jo. Jakoby je to tematický a je to vždycky nějaký energeticko-informační pole, který je jakoby ucelený. To znamená, tady to jsou třeba měsíční kódy, které jsou z kolektivního pole pro planetu, nebo už to budu takhle nadneseně, prostě kolektivní pole lidstva. Jo. Potom, když maluji takovouhle kartu osobní pro člověka, tak si načítám přes datum narození toho konkrétního člověka. Když to vyjednáváme, tak já už tam prostě mluvím s ním a zrovna tak jako při té profesní konzultaci mi jdou ty vhledy a vidím toho člověka u nějakých činností, nebo to, jak něco dělá, tak tady u toho já už vidím geometrie, barvy, nějaký struktury a tak. A zaznamenám ten zápis tak nejlíp, jak dovedu a jak umím, protože nemám uměleckou školu, tak se snažím to přenést na to plátno. A třeba někdo říká, já mám rád modrou, můžu tam mít modrou. A vždycky říkám, hele, jaký data pošlou do tiskárny, to, co tam máš, to já ti namaluju. A vůbec jako To si nejde objednat. Jo. Takže to. No a revitalizovat je jakoby znovu oživit, nebo proč se to jmenuje revitalizační kódy a obrazy. Spoustu lidí mi řeklo, prosím tě, proč se to jmenuje tak blbě. Jo. Mě to taky uznávám, mě to taky jako tak přišlo, že to je hrozně jakoby název, nejde to přes hubu, prostě každý ví, co je to harmonizovat a to. No ale
Ale prostě je to spojení s tvojí zdrojovou esencí nebo nějakou základní matricí, v který jsi byla stvořena. My jsme tady všichni systémem, rodinou, školama, programovaný a mnohdy jsme odpojovaný od té naší podstaty. A tohle mě jakoby vrací, je to taková osobní aktualizace na to, jako vrací mě to zpátky k sobě. A vede mě to k pravdivosti, ke mně samý a v souvislosti s tím k pravdivosti k těm druhým. A běžně se děje to, že jako z nevědomí do vědomí to přesune nějaký jako téma, který ten člověk potřebuje řešit. Jo, někdo si to třeba objedná a říká, já potřebuji řešit vztahy a mně se to nedaří a takový, ale objedná si osobní kód sám pro sebe. Jo. A potom ve finále se zjistí, že když dostane to aktivační poselství průvodní, který je součástí každé zakázky a zní tam ta věta už je čas, tak on dostává jakoby směrovku pro ten první krok, kterým se má jako vydat a je to cesta zpátky k němu samotnému. A běžně se stane to, že si člověk myslí právě třeba, že má řešit ten vztah, ale pak ho to primárně vede k tomu, že to, že se mu jako v tom vztahu nedaří, je proto, že se mu nedaří třeba v práci nebo něco a promítá se to do toho vztahu. Takže jakoby z toho nevědomí se to jako vytáhne? Se to vytáhne a do toho vědomí ten člověk si jako uvidí tu spojitost nebo jako najednou vlastně to pochopí, jakoby. Ale to fakt je to velmi individuální. Ty jsi říkala, že třeba tobě to jde přes tělo, takže jsou lidi, já nevím, že někdo onemocní. Fakt jako není to procházka růžovou zahradou. Ne, to už musíš lidi s tím počítat, že se něco bude dít. Ano, přesně tak, je to takový jako transformační urychlovač. Jenom, že si to dáš jako doplněk, jako designový doplněk jako do domácnosti. Tam to začne prostě pracovat. Já mám nějaký jiný i obrazy a vždycky to něco přineslo, takže to už člověk na to musí být připravený, že něco se spustí, takže tak. A vlastně každému se děje to, co třeba potřebuje nejvíc, i když to neví, že to potřebuje. A nebo spíš my to třeba jako víme, ale nechcem, že jo. No, to taky, tak nás to postrčí, nebo to jakoby urychlí. Nechcem se na to koukat, nechcem to žít, to třeba nepříjemný, že jo, taky. No a klidně popiš, každý klient dostává k tomu takový stojánek a on ten kód té poloze, když to takhle vezmu, svislí, tak to je nějaká základní pozice, z které já to jakoby načítám, ale každý ten klient si ten kód načítá jakoby z různých pozic, protože v každé pozici to má jiný vyzařování. Každý má jinak. A každá jako frekvence, že jo, ty energetické toky jsou tam prostě jiný, jestli je to takhle nebo takhle. A takže si to každý otáčí, jak potřebuje a načítá si tam ty jednotlivé vrstvy, zase jak na skeneru nebo na CTčku. Já to vrstvím a on si to potom loupe a zase ty jednotlivé vrstvy si načítá. Jasně, a skrz ty různé vrstvy a to poselství dostává nějaké uvědomění a aha momenty, co jako je potřeba co zrovna. No, Klárko, já koukám, že ono se nám to malinko už krátí. Já už bych jenom takovou poslední oblast na tebe zmínila, že ty pracuješ s dětmi a děláš s nima výtvarku. Což je pro mě takový hezký, že vlastně máme taky učitelku na výtvarku a vlastně taky se jakoby věnuje ve školce, co je Adriánka, tak vlastně ta je taky vlastně takhle propojená s tím éterem, s tou spiritualitou a že ty vlastně si taky někdo takový, že vlastně pracuješ díky tomu artu a všemu vlastně s dětmi a podporuješ v nich tu tvořivost, vlastně tu radost stvoření, že tam máš, si říká, tu volnou jakoby tvorbu. Je to intuitivní tvorba všechno. Intuitivní tvorba. Ale to je taky vtipný, protože když jsem byla sama s dítětem a byla jsem ráda za každou minutu, vteřinu, kdy můžu být bez dítěte, tak kdyby mi tenkrát jako přesně, jo, teď mám prostě hodinu pro sebe. Znáš to, že jo? Ano, takže člověk jenom sedí a čumí do mraku a je a prostě nedělá vůbec nic, jakože tamhle hora neumí tyho nádobí prostě jen to je úplně jedno, mám klid. Tak kdyby mi tenkrát v té době někdo řekl, že budu dělat jako zase, že půjdu k dětem, tak si taky řeknu, že se zblázním. Ale vesmír má smysl pro humor a je to tam, a tak jako s těma jako ke mně, jako já vždycky říkám,
zvířata, jako psy a děti po mně jdou, mně se běžně jako děje, že nějaký dítě mě třeba v tramvaji úplně hypnotizuje a teď ty rodiče vždycky nech to, ty dítě, prostě a děje se mi to jako... Nekoukej na no, že jsem jako některými dětmi jsem tak jako že na tebe někdy prostě... jako něco vidějí, nevím, jestli v mijauře nebo prostě jednou. Ale já to mám jako... asi taky, protože teď jako poslední půl rok se to děje taky, že cizí děti a úplně jsou úplně hypnotizovaný. Fascinovaný. Jako, na mě i ve školce. Je takový svatý obrázek. Přesně, tak mně se to jako víceméně tohle taky děje celý život, ale protože já nejenom, že maluju, ale vedu i skupiny intuitivního malování pro dospělí a to, jak mám ten dar vhledu a to načítání, tak já vlastně dokážu načíst obraz, který by si ke mně přišla namalovat. Obraz svý duše, tak já klidně z těch barevných fleků, zase 10minutová nahrávka třeba pro tvoje tady a teď. A tím, že jsem to dělala, to taky dělám nějakých, já nevím, 6 let, prostě pak byl covid, takže byla pauza, ale vedu tady ty skupiny, kde je možnost přijít i s dítětem od 7 let a díky té příležitosti, že můj syn chodí na základní školu, teď je páťák, tak jsem v kontaktu s tou školou a otevřela se tam možnost mít tam ty kroužky, tak mám kroužek intuitivního malování. Což ty děti jenom prostě dostanou bílý plátno a můžou cokoliv. Jo. Není tam to téma. Všichni si pamatujeme, přišla paní učitelka, dala tam to jabko a všichni malujeme tady to jabko s tou... Přesně. Všichni stejně. Jo. A tady každý má tu svobodu projevu a tu volnost a může jakoby cokoliv. Nejsou limity žádný. Přesně tak. A to je celý náš život. My potřebujeme. A je to jedno, jestli můj potenciál a moje duše se tady projevuje skrz malování, někdo peče výborný zákusky, ty děláš podcasty, ale jako nějak projevujeme se do té hmoty. Přesně. A tady to malování s těma dětmi je pro mě jako naplňující a úžasný a mimo jiný mi to nestačilo, tak jsem si začala pořádat ještě takový příměstský tábory, na který bych bývala jako dítě ráda jezdila, takže mám mám v Úvalech výtvarný příměstský tábor pro kreativní duši, míváme třeba i někdy jednodenní, když jsou třeba pololetní prázdniny nebo tak, v létě starší máme... Nebereš, náhodou. Pro starší jsou ty intuitivní jednodenní malování. Abych přišla k těm dětem, víš? Jo. Zapadla. Ne, já si legraci. Může být, ale už poptávka je, nejsiš první, kdo se mě ptá, jestli bych nemohla udělat takový tábor pro rodiče, tak člověk že by jako taky chtěli. A to by bylo hezký. Takže nikdy neříkej nikdy, jo, že by si někdo vzal dovolenou třeba na 3 dny a měli jsme... Půjdou k babičkám. Nebo na jiný tábor, já si půjdu na svůj. Nebo přesně, oni jsou jiný tábory, tak my rodiče půjdeme taky na tábor a půjdeme se odpočít. Jo, nechám se překvapit, kam mě to povede a já naprosto... A nikdy neříkej nikdy, že jo? Ano. A naprosto teď už důvěřuju tomu, co mě vede, takže tam, kde mě to nepouští, nechodím, tam, kde mě to směřuje, tam jdu a jako naslouchám svý intuici, protože jsem ten intuitivní, instinktivní projektor, takže já na první dobrou vím, jestli jako jo, anebo ne. Jasně. A jak to tam narvu hlavou, tak vždycky. To je špatný, věc. No, nebo to je hrozná dřina. A to já už nechci. Proč už se nadřít, veď? To už toho máme za sebou taky dost. Já vlastně razím tu teorii, nebo možná tím to můžeme uzavřít, jestli už je čas. Ideálně, ano, akorát. Mám pocit, že jsem součástí změny paradigmatu vnímání práce. Dřív nás chtěli zaměstnat, když ještě třeba vemu komunismus nebo jakoby tu totalitu, tak nás chtěli zaměstnat, aby jsme dělali nějakou činnost a moc jsme se jako nedívali na to, co nás volá. Protože prostě všichni museli mít práci, všichni museli něco dělat a být něčím zaměstnaný. Přesně tak. Jenže doba se změnila a já mám pocit, že všichni hledají nějaké jakoby sebenaplnění nebo to, jak využít ten svůj potenciál a být tím, kým ve skutečnosti jsou a dělat to, co jim je přirozeně vlastní. Ale hlavně dělat to s radostí. To je důležitý. A dávat to smysl. Že to, co já dělám, nějaký kódy nebo něco, nedává smysl nikomu v rodině, tak to mi je šumák. Pro mě je důležitý, že mým klientům ze zpětných vazeb vím, že to funguje. Že to pomáhá, že jo? Přesně tak. A dává to smysl mně. Tak. A to je podle mě klíčový, jakože aby jsme každý měli to povolání, nebo to, co si nás zavolalo, nebo to co odpovídá tomu našemu potenciálu.
Protože samozřejmě taky všechno, co děláme s lehkostí, s radostí, tak to nás nestojí žádnou dřinu. Jako, to vlastně pracuješ, ani nevíš, že pracuješ. Že jo? My si tady povídáme a ty seš v práci a já jsem vlastně taky v práci. No. Nebo já maluju, nebo mám někoho na profesní konzultaci na 2 hodiny, vedeme jenom rozhovor, sdílíme. Mně to dává smysl, tomu klientovi to dává smysl. Ale jako pomůžeš, že jo? Taky. Přesně tak, ale nemám vůbec jakoby pocit, že ta práce, protože na té nevědomí úrovni máme všichni zafixováno, že práce se rovná dřina. Je to práce, rovná se, je to těžký. Musíš si to vydřít. No. Takže mám pocit, že jsem součástí toho paradigmatu a patří mezi ty, který se snaží tohleto jakoby v té společnosti změnit a proměnit a ukázat, že to jde jinak. A jak to nejlíp ukázat tím sebou, že než to dělám. Přesně. A to mi vlastně takhle šlo i jakoby v tom profesním, protože když jsem chtěla něco pod svých podřízených, tak sama jsem to dělala a šla jsem jakoby tím příkladem. Jo. A že jako žila jsem to, co jsem jakoby chtěla, takže teď se to jenom prostě proměnilo a myslím si, že jako není nikdo, když někdo říká, já nevím, co mám dělat, nebo čím se mám živit, nebo nic neumím, běžně mi prostě přistane mail, hele, já nic neumím, já jsem měla taky tyhle myšlenky, nic neumím. No, ale sama si se přesvědčila, že máš nahrávku, že máš na 5 let práce dopředu. Jo, ale že přesně jak nás ta společnost to v nás neprobouzí a nezaměřujeme se na to, co nám vlastně jde, tak opravdu pak máš pocit, pak na tebe se jenom hrne, ten dělá tohle a ty v tom dobrý, že jo, a že vlastně pak si řekneš, tak čemu já tady vlastně jsem. To je takový, co nás hodně, ale nechci končit negativně, prostě mění se to, my tomu můžeme pomoct. Ty jsi toho zdárným příkladem. Já ti, Klárko, strašně moc děkuju, že jsi přišla, krásně si popovídala o své cestě. Nádherný obrázky si nám ukázala, já se na tebe budu těšit zase někdy příště, protože myslím, že by se o tom dalo povídat pak už nějak jakože sólově ještě. Ano, mohli bychom rozebrat jednotlivý témata třeba, nebo tak. Uvidíme, no, určitě. Jak nás to povede. Tak, přesně jak nás to povede, tak já se s váma posluchači a diváci loučím. Já vám moc krát děkuju za poslech a za juknutí. Mám když tak na YouTubeovém kanálu vždycky QR kód přímo na konci videa, tak když mě podpoříte nějakou symbolickou částkou, tak mě to moc potěší, abych mohla pro vás natáčet další kafíčka. Tak se mějte krásně a budu se těšit u dalšího podcastu. Pojďte se mnou na kafe. Kristýna Rotová. Papa.